Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na komentovaný replay s desítkovým Hevinovým EVBčkem. Jdeme na to. Pávo, tenhle ten stroj... Uh, EV215B, desítková britská uh, hevina, která dostala v posledním peči velmi zajímavý buffy. Za prvý se jí zpátky vrátil reload na těch 7,3-7,4 sekundy, který to fávo mělo před tím velkým nerfem, cca rok, rok a půl zpátky. No a za druhý uh, trofám si říct, že hlavně, no, on ten, re ten reload je asi důležitější změna uh, než ty heše, ale dostali jste 170 penetraci na héčkách. To znamená, že z desítkového heavy fáva se v podstatě stal takový hash fávo, který má heše, nemá teda 220 penetrace heše jako metkový hash fávo a máte 170 pen he klasický hečka. plus máte teda ještě normální goldy. V praxi to znamená, že vy jste schopný střílet ty hečka v podstatě jako standardní munici. V některých bitvách, kdy Potkáváte nepřítele do boku, uh, ať už tanku nebo do boku věže, uh, celkově ty HEčka se dají používat hodně, hodně moc. Uh, já jsem si teda najel tady do pozice a díky tomu, že má EVBčko taky úžasný gun handling a skvělou přesnost, jak můžete vidět, tak uh, jsem neměl problém trvit kopulku TPčka, uh, po druhý už jsem teda problém měl, protože bohužel mi chyběla deprese, ale ten stroj má se pouze 8, uh, 7 stupňů, ne 8, 7, 7, 8 a 8 má uh, Conqueror. A myslím si, že má Fávo jenom 7 stupňů, že tak mě opravíte uh, v komentářích, ale ono, kdybych se splatli, kdyby to bylo 8, tak to není zas tak jako relevantní. Uh, já tady budu hrát tady tu pozici a uh, vidíte, že co se týče setupu, tak na tom stroji vozím, uh, stro, vozím na tom uh, Super Forsage, což je velmi jako, zajímavý spotřebák. Uh, já jsem jednu dobu, když uh, nebo hnedka potom uh, tom když jsem hrál Fávo. Tak jsem vozil dvě opravy, protože ten stroj dostává hodně moduly. a jsem do boku tanku. Jsem do boku tanku, dostáváte palivovky, munici, dovany drivera, je to hrozně otravný. Každopádně, myslím si, že ta Super forsáž je vorf, ta lepší pohyblivost se vám kolikrát hodí o dost víc. A když hrajete s tím strojem opatrně a nepíkujete těma místama, které jsou právě uh, náchylní k tomu modul damage nebo crew damage, tak ty jedny opravy tak nějak stačí. No, já jsem se dostal sem na balkon a to enemy TP mě tady absolutně neřeší. Mám zatím jediný dva kily, který v té bitvě padly a uh, 3200 damage a to ta bitva v podstatě uh, začala. Uh, TPčko umřelo, uh, další pán naholení, tady ten type, já jsem na ní skočil, Bohužel, tady to byla špatná rána, tu jsem se měl zaměřit líp, bohužel jsem ho bouncnul. nená se nic dělat, ale pokud se nepletu, tak se mi tady teďka povede mu dát jednu ránu do turetky. Se pokud se nepletu, přesně do kopulky, za tohle může v podstatě jenom to výborné chování děla, ten dobrý gun handling, to, že se tady to dělo málo rozměřuje, ta skvělá přesnost, což vlastně můžete i vidět. Um, ten kruh, ten kruh je úplně malinký, nemáte sebe menší problém trhovat spoty na uh, nějaký kratší vzdálenosti. Takže padla tam jedna rána do S5. Tadyhle jsem zkoušel hečko, že prostě tu m 60 za těch 35 dopnu, a uh, udělal jsem chybu. Já jsem mířil na uh, mantlet uh, měl jsem si zamířit buď těsně vedle toho mantletu, nebo těsně pod mantlet. Potom bych ho pravděpodobně zabil, tohle to byla trošičku škoda. Dá se nic dělat. Uh, mám nabitý adrenalin a. Uh, zkusím tady rozpádat tu S75. Ta S75 mi teda probila, můžeme se podívat kam, uh, bude to někam střecha, pravděpodobně do kopulky. Jo, přesně tady pro tře, kupu... ne. To je periskop. Um... nevidím penetraci, každopádně mě probil pravděpodobně někam do kopulky, uh, nebo t... prostě někam do té věže S75, pardon, T95. Má uh, dobrý dílo, má dobrou penetraci, um... Neměl, neměl by mít problém nějak probít minimálně negoldem. goldem. No, uh, ase, uh, fur, proč, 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 proč říkám 9500 S75? Uh, já jsem tu 95 tady rozpáral, no a v podstatě, uh, mimo toho, mimo toho, uh, mimo tu M60 a uh, tu T95, tak tamhle je ještě za řekou IS8. No a tady právě přijdou na, na řadu ty extrémně silný HEčka, o kterých jsem mluvil Co rána. Uh, co rána, to 7,5 sekund uh, 500 damage. Vládil uh, jsem tady tu IS8. Třetí kill 6000 skoro 300 damage a uh, s troškou štěstí se tady ještě stihnu vyžrát tu devět pětku. Co se mi daří, takže já se tady sekuru svůj čtvrtý kill a uh, 6300 damage. Ta bitva byla velice, velice krátká. Uh, to video má do teď 5,5 minuty a to ta bitva už skončila. Um, Tenhle ten stroj je velmi, velmi zajímavý, extrémně výkonný a takovýhle bitvy, kdy vy jste schopný utilizovat vaše DPM -ko a ty nejsou vůbec vzácný. Bylo to teda MK, byl to válečník, byl to High Calibra, 6300 damage, 400 a toliko zárobek a toliko týmová tabulka. A tomu týmu jsem docela dominoval. ačkoliv ta stára si tady párkrát klikla. A co se týče vybavení toho stroje, to je reálně věc, na kterou byste se mě mohli v komentářích možná docela ptát, tak já vám to tady ukážu. To se týče vybavení, uh, vozím teda velký set, uh, vozím teda adrenalin a vozím uh, teda super forsáž. Uh, co se provizí týče, tak se snažím ten modul damage a crew damage trošičku snižovat protective kitem. Uh, dále tam mám vylepšený sandbagy pro lepší HP a samozřejmě uh, velký žrádlo pro celkovou, uh, pro celkovou výkonnost toho stroje. Co se munice týče, Koukám, že jsem si tady hrál trošičku 8 heček, je 100% málo, nevím proč jsem to tam dával, uh, 20-15-5, já si myslím, že tohle je setup, který by uh, mohl stačit, jde teoreticky vozit i 15-15-15, ale tam pak by už fakt mohli docházet uh, APčka a uh, tohle je možná trošičku moc heček, takže 20-15-10 je setup, který uh, vyhovuje mě a co se týče vybavení, mám tady adrenalin, Mám tady uh, supercharge na rychlejší uh, rychlost nábojů, protože standardní monice jsou AP. to znamená ty nelítají úplně nejrychleji a uh, prostě mě supercharger vyhovuje mýmu playstylu. Uh, pak vertstab, uh, defense system, uh, lepší HP, lepší opravy, uh, samozřejmě optiku, akcelerátor motoru a delší trvání spotřebáku právě kvůli tomu adrenalinu a právě kvůli uh, tomu engine power boostu. Tak jo, tohleto by byl teda EVBčko, mm, stroj velmi, velmi zajímavý a pokud uh, chcete nějaký opravdu zajímavý stroj, tak doporučuju tady tu linii udělat. Um, hodně lidí říká, že ta linie je hodně špatná, uh, já zastávám názor, že pokud se dostanete na sedmičku, tak od té sedmičky to už je hratelné. Uh, sedmička je sice extrémně pomalá, Black Prince je extrémně pomalý, ale zase nabíte prostě 3 sekundy. Uh, takže máte DPM a díky tomu děluje ten stroj docela zábavný. Kern není vůbec špatný, máte dobrý díl s dobrou alfou, uh, máte taky opět spotřebáky. Konqueror, uh, Conqueror. Conqueror byla naprosto famózní hvina už dřív a dostal stejně jako EVB 170 mm na hečkách. To znamená, že když vy s Kongem mečnete osmičky, tak jste fakt schopný probíjet spoustu tanků těma hečkama i zepředu, což teda platí i o tom fávu, i s tím fávem se dají probíjet vany tanků zepředu hečkama. Uh, takže pokud chcete fávo, tak ta linie je naprosto hratelná a pokud se dostanete na sedmičku nebo osmičku, tak si myslím, že vás ty tanky budou i docela bavit. Takže tak. Um, dobrý, tohle je všechno z tohleto videjka. Můžete mi do komentářů napsat, co si vymyslíte o EVB po změně, případně jestli si ten stroj třeba uh, po tomhle replay začnete zkoumat. Pokud se vám video líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru, nezapomeňte odebírat a nezapomeňte taky, že 14.8. vychází na mim e můj první merch, takže na začátku videa jste ho mohli vidět, budu moc rád, když to zapřemýšlíte, pokud se vám líbí. Tak jo, děkuji vám moc ještě jednou, mějte se a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.